Zostaňte tak, jak jste. Zostaňte tak, jak prepáč, Richard. Co? To je strašně dobrá práce tady v kolektivu. OK, zahrajeme si teraz hru, kde Bohouš se stane režisérem. Hra se totiž to jmenuje Nespokojený režisér a dostaneme se do takej pekné atmosféry, protože Báro, ty budeš Bond girl podle všetkého. Nic novýho, Báro. Ještě nevíme, kdo jsem já. Mně by se velmi páčilo, keby Jamesom Bondom se stal semafor. To by se mně velmi páčilo. A pozor, budeme tam asi mať, keďže se toto bude odohrávat, táto scénka na divadle, hej, toto bude divadelná verzia, hej, Jamesa Bonda, bude to scéna, která se bude odohrávat v bare, kde by teda případně mohl být prítomný aj nějaký tajný agent, asi aj barman. To je už na vás. Nebo barmanka, že? Alebo barmanka, samozřejmě, hej? Začíná sa hra, ktorá sa jmenuje Nespokojný režisér. A tu, tento pán vedľa mňa, to je on, ten Nespokojný režisér. A dostávame sa do témy Jamesa Bonda. Nech sa páči, začíname teraz. Až takhle mávnu, začnete. Teď. Co pak si dáte, krásku? Zatím nic. Může si myslíš, že takové křehké blondýny jako já nemůžou mít svaly, ale... Herr Schmidt, venku je zima, že by ani psa nevyhnal. Jsem James Bond Bond. Jsem Karolína. Oho, s kým jsi tady, malička? S tímhle, frajere. Hej. Já ubiju tě. Stop, konec. Počkejte. Prosím tebe, Jirko, no. Můžeš dát tu červenou košili tady Jimmymu? Můžu, děkuji. Jimmy, ty dej tu bílou košili tady Jirkovi. Jako to se přeobsazuje. Kočičko, krásné to je, krásné. Pojď, vyměňte si to. Ale myslím, že Bond jako v bílý košili nebude Bond, jo. No, to si myslím taky. To mi postrádá smysl, teda tohle ten převlek. Tak. Jsem Bond, James Bond. Ne, ty už nejsi Bond. Ty si stoupni tam za ty židle. No, fofruj! Co je? Tam si stoupni. Řeho, ty vole, on tě převupsal. Jirko, ty vypadni. Ivane, vypadni. My jsme s Ivanem Pali, se... Pali, pryč! My jsme sehraní. Ty seš taky sehraný, pojď, půj tam, stůj tam. Jirko, ty jdi za dveře. Vole, on tě přeobsadil. Ale pohyb, pohyb, pohyb! A jedem, teď, pojďme. Ty brýle byly dobrý, nech se taky. Teď. A jako se na ně koukám, nebo se na ně nekoukám, nebo jak jako... Ne. Víš, co se mělo? Zaspívej to. Ne, já to chci vidět. A zaspívej tu první repliku. Jo, už to cítím. Jirko, jsem Bond, James Bond. Ne, ty nejseš nikdy. Jiříku, já jsem myslel, že pochopíš, že když jsem vám vyměnil kostýmy, tak jsem vám vyměnil repliky, víš? Ty se zeptej, co si dáte, ale zkus to taky zaspívat. Ale jak cítíš, že budu tak do toho tam, pojď takhle rukama nahoru. Bobuma! Do rytmu. Jo. Jo. Teď, Jiříku. Nejsem James Bond, dáte si něco? Já nevím, já tohle nemám naskoušený, tohle nemám. Já to nemám naskoušený, tuhle tu roli, ne? Tak se vy***e
Já jsem chodit tři neděle, abych dělal toho Bonda, Jamesa mě. James se dělá Bonda mě. Jo, s Ivanem jsme sehraný. Já tady budu dělat nějakého barmana. Jirko, uklidni se. Jirko. Ale proč, Jirko? Takže ty tři týdny zkoušíš, aby si sem přišel a řekl si sem Bond, James, Bond. To si děláš p***, ne? Já jsem Šimák, Jirka Šimák. Super. Udělej ještě jednou. Řekni Šimák, jsem Šimák, Jirka Šimák. Udělej to. Jsem Šimák, Jirka Šimák. To fixuj. Jirka, Ivan, vypadnou. Ne, Jimmy, vypadni. Ne, Jirko, tady zůstaň. Jimmy, Ivan, pryč. Kristi, pojď, Simono, pojď. Jeď a furt jdu. A zpívej. A Jirko, teď to zaspívej. Jsem Šimák, Jirka Šimák. Jsem Šimák, zaspívej Jirka Šimák. Ne. Šimák, jsem je to Jirka Šimák. Je to Jirka. Jirka. Býval jsem Bond, ale ne. Už jsem Šimák, jsem Jirka Šimák. Šimák, jsem Jirka Šimák. Dáte se nějak... Tam je strašná zima, pustili na mě psy. Jirka Šimák, Šimák. Jsem Bond. Jirka Šimák, já jsem Šimák. Pojď sem, jde na ty dveře. Vy super, teď se mi to líbí. Ty, Ivane, vypadni. Jimmy, pojď sem. Pojď, volá mě. Přijdeš sem a uděláš takhle pohyb nohou, jo? Takhle. Ano. Takhle. Uděláš. Ano. Nejsi ty Šimák, ty seš Šimák, budeš zpívat. Jo. Řekni mi to. Nejsi ty Šimák, ty seš Šimák, nejsi ty Šimák, ty seš, je to super. Jedeme o začátku, pojďte. Já jsem Šimák, Jirka Šimák. Nejsi ty Šimák, ty jsi Šimák. Nejsi ty Šimák. Šimák jako Šimák, je mi to Šumák.